So, hello everybody, I've got a new verb for you. Tak, mám pro vás dneska nové sloveso. To sloveso se řekne anglicky can a česky to znamená umět anebo moci. Tak, pojďme se podívat na gramatiku tady toho slovesa can. Tak, sloveso can znamená česky něco umět nebo moci. Například, mohu jít na záchod, can I go to the toilet? Nebo, mohu si půjčit tvoji tušku, can I borrow your pencil? Tak, ale my se to sloveso teď budeme učit jako sloveso umět. Ano, tak pojďme se podívat, jak se tvoří v osobách. Tak, první osoba, já umím hrát tenis. I can play tennis. Tak. Druhou osobu tu nemáme, já si zkusím vymyslet. You can play guitar. Třetí osobu už tady máme. She can dance. Tak, pojďme na množné číslo. My. We can watch TV. Umíme se dívat na televizi. Druhá osoba množného čísla. You can play computer games. A třetí. Množné třetí osoba množného čísla. They can speak French. Tak vidíte, že to sloveso can je ve všech osobách pořád stejné. Nijak se nemění. Tak, jak vytvoříme zápor? Zápor od slovesa can je přidáním záporky not. A abychom neříkali can not, protože to se nepoužívá, použijeme... Spojíme to, tak, a máme sloveso can't, can't, něco neumím. Ano, všimněte si výslovnosti, can, can't, zkuste si to říct. Tak, a pojďme si říct ty věty, které tady máme v kladném, tady si je řekneme v záporném tvaru. Tak, I can't play tennis, she can't dance, and they can't speak French. Vidíme? Pořád je ten záporný tvar slovesa can stejný. Tak, ještě jednou zopakujeme. Tak sloveso can znamená umět anebo moci. My se ho teď učíme ve větách jako sloveso něco umět. Je to tedy can a v záporu can't. Tak, a co já teď od vás budu chtít? Prosím, zapište si do sešitu zápis z té mé tabule. Vraťte si to video trošičku zpátky. A potom zkuste vymyslet tři věty, co umíte, a tři věty aktivit, které neumíte. Tak, těším se na vaše výsledky, nebo na vaše věty. And have a nice day, goodbye, and I'm looking forward to your sentences. Bye.